Ahoj všichni, tady je Tomáš. Vítejte zpátky na kanálu Úžasný svět záhad a já doufám, že máte krásný den. Dnešní video se jmenuje Tajemní starověcí mořeplavci zmizelé rasy. V roce 1872 napsal Pierre Loti, cituji, uprostřed Velkého oceánu, v oblasti, kde nikdo nikdy neproplouvá, existuje tajemný a izolovaný ostrov, v okolí není žádná země a více než 1100 kilometrů všemi směry ho obklopuje prázdná a rozlehlá masa vody. Je osázena vysokými monstrózními sochami, dílem neznámé, nyní zmizelé rasy a její minulost zůstává záhadou. Konec citátu. Místo, které jsem nyní popisoval, je Velikonoční ostrov a ačkoliv to tak nevypadá, je zde mnoho podobností, které nelze přehlédnout. Před mnoha lety byla na ostrově Todu západně od atolu Malé na jednom z téměř 1200 malých ostrovů na Maledivách v Indickém oceánu objevena hlava sochy Buddhy z korálového kamene s dlouhýma ušima a nosem. Objev hlavy Buddhy a dalších podobných historických pozůstatků naznačoval, že buddhismus existoval na Maledivách před násilnou a krvavou konverzí k islámu. Thor Heyerdahl, světově uznávaný vědec a průzkumník, později napsal knihu s názvem Záhady Malediv. Poskytuje v ní přesvědčivý důkaz obchodních kontaktů mezi Maledivami a přístavem Lothal ve starověkém údolí Indu. Buddha je velmi často zobrazován s velmi dlouhýma ušima. Tento druh rysu je typický pro sochy božského Buddhy a je považován za znak moudrosti. V Rámajáně a Vilmiky, staré básni v sanskrtu, se píše, cituji, když uvolnil své hrdlo od dupání Rámy, ten Virádha s dlouhýma ušima, hnusným hlasem, je usazen v té jámě, zatímco stále řve svým děsivým hlasem. Konec citátu. Buddha s dlouhýma ušima, dotýkající se ramen, podtrhuje sofistikovaný vzhled. A proč stále mluvím o dlouhých uších? Dejte mi chviličku, dostanu se k tomu, ale potřebujeme to vědět, abychom se mohli pohnout dál. Mnoho soch Buddhů a hlav Buddhů zobrazuje dlouhé uši a protáhlé ušní bolce, které lze vidět v mnoha podobách od kamenných soch, porcelánových sošek a obrazů. Symbolizují jeho vysoké postavení ve společnosti a to, že mohl slyšet věci, které ostatní ne. Jeho dlouhé uši patří mezi 32 charakteristických znaků Buddhy. Významné božstvo Ganéši je také znám jako pán s dlouhýma ušima. Pán Mahavíra byl například učitelem moudrosti a měl také dlouhé uši. Tito záhadní lidé s dlouhýma ušima by podle Thora Heyerdahla mohli být aristokratického jihoamerického původu, kteří přišli na Velikonoční ostrov jako kolonizátoři. Navíc záhadné sochy zobrazující lidi s nezvykle dlouhýma ušima byly ale objeveny i na jiných místech. Ve východním Pacifiku, Markéské ostrovy konkrétně, a v jižním Tichém oceánu na velmi slavném a přesto tajemném Velikonočním ostrově, známém ve starověku jako Pupek světa. Všude jsou k nalezení stopy lidí dlouhých uší. Vysoké monstrózní sochy, dílo nějaké zmizelé pokročilé rasy a její minulost zůstává záhadou. Zůstávají pouze otázky. Proč mají gigantické sochy pojmenované Moai dlouhé uši? Zobrazují snad pomníky neznámých osadníků? Pokud ano, kdo to byl? Jaké bylo jejich místo původu? Zdá se, že jsou stvořeni k obrazu bílých vládců. Velikonoční ostrov je jedním z nejizolovanějších míst na světě. Na ostrově výzkumníci našli mnoho matoucích archeologických pokladů, jako jsou jeskynní malby, zobrazující létající ptáky a petroglyfy, vyčnívající ze skalních povrchů. Je zde také více než 300 kamenných plošin, nazvaných Ahu, rozmístěných všude na ostrově. Vše je dovršeno neznámým druhem písma, které dodnes nebyl schopen nikdo rozluštit. Naše znalosti o historii Velikonočního ostrova, původu jeho obyvatel a především jejich prehistorie jsou omezené. Místní obyvatelé s touto předchozí rasou nejsou spojeni a z předávaných informací po generace se dozvídáme, že sochy zde již stály před jejich příjezdem a tabulky s písmem nalezly v okolí. Nechybí ani gigantické kamenné sochy s dlouhýma ušima neboli Moai. Většinou 4 až 8 metrů vysoké jsou jedním z mnoha nevysvětlitelných památek Velikonočního ostrova, které stále zůstávají předmětem spekulací. To, že se nejedná pouze o hlavy, dokazují výkopy kolem soch, protože se ukázalo, že sochy mají i těla a spodní část.
Tyto částky jsou často popsané také neznámými znaky, většinou na zádech. Pro srovnání se pojďme ještě podívat na Thora Heyerdahla a jeho nález na Maledivách. Vlevo je socha s dlouhýma ušima nalezená pečlivě pohřbená na Thodu v roce 1959 ostrovním chrámu Thodu západně od atolu Malé. Tato socha byla v podzemí ukryta zhruba 800 let, aby ji skryli poté, co byly buddhistické Maledivy královským dekretem v roce 1153 prohlášeny za islámské království. Ostrované sochu odstranili z vyšší pozice a postavili ji vzpřímeně na podlahu chrámu, kde byl nasypán písek. Poté byla socha obklopena kamennými deskami, pískem a skalami. Přes sochu byla umístěna ochranná deska a na hromadu byly navíc přidány kameny a písek, a to v takové míře, že se vlastně z chrámu stala mohyla. Hromada byla poté zasypána zeminou. Vpravo je lord Mahavira, velký hrdina, také s dlouhýma ušima. Byl to učitel moudrosti. Také vám nyní tyto rysy nápadně připomínají sochy v Moai, které jsou na Velikonočním ostrově? Nyní velice zajímavá informace. Podle legendy, první muži, kteří žili na ostrově, byli ti, kteří přežili první rasu světa. Byli na žlutlé pleti velmi vysocí, s dlouhými pažemi, velkými statnými hrudníky a obrovskýma ušima, i když jejich laloky nebyly roztažené. Měli čistě žluté vlasy a těla byla bez vlasů, které se leskly. Neměli oheň. Tato rasa kdysi existovala na dvou dalších polynéských ostrovech. Připluli na lodích ze země, která podle popisu odpovídá nějakému území za Amerikou. Takto alespoň zní příběh, který se jako jeden z mála dochoval. V historii členové výpravy kapitána Cooka se setkali s obyvateli ostrova, které nazvali s dlouhýma ušima. A Francis Mezier v Záhadách Velikonočního ostrova napsal, cituji, jeden z raných kmenů dlouhouší byli asi 2,5 metru vysocí, měli bílou pleť a zrzavé vlasy. Konec citátu. Thor Heyerdahl ve své knize Aku Aku, tajemství Velikonočního ostrova, také dopsal, dlouhé uši jsou zrzaví se světlou pletí a tenkými nosy. Podle Heyerdahla by záhadní lidé dlouhých uší mohli být aristokratického jihoamerického původu, kteří přišli na Velikonoční ostrov kolonizovat region. Popisovala snad legenda a tito další muži, tajemné, neznámé, podivně vypadající starověké mořeplavce, přeživší již zmizelé rasy, která pochází z doby před potopou? Možná opravdu na Velikonoční ostrov dorazili v dávné minulosti, ale kdy přesně nikdo neví. Místní příběhy zmiňují neznámé mořeplavce, kteří na ostrov připluli lodí z velmi odlehlého místa. Třeba byly dlouhé uši, bílí osadníci a první vládci ostrova. Archeologické studie ukazují, že by mohly být vládnoucí skupinou lidí a jejich neobvyklé dlouhé uši by mohly naznačovat politické nebo společenské postavení. Jaký byl důvod těch tajemných kamenných památek? Kdo byli tito tajemní řemeslníci a jak byli zruční? Existuje také příběh o Rapa Nui, který zmiňuje starou legendu o Hanau Momoko a Hanau Epe. Jednalo se o kmeny. Hanau Momoko byli štíhlí lidé, kteří měli ve zvyku tetovat svá těla. Na druhou stranu členové Hanau Epe měli údajně robustní formu a byli známí tím, že uměle prodlužovali své ušní bolce. Tyto dvě skupiny nejprve sdílely a poté před velmi dávnou dobou vedly spory o ostrov, což vyústilo v epickou bitvu na úpatí poloostrova Poike. Starověké záznamy zmiňují Inky vyšší třídy, popsané Španěly jako Orejones, což mimochodem také znamená dlouhé uši. Tento termín byl používán k popisu královské rodiny Inků. V Tahuantinsuyu, což byla oblast nebo země čtyř rohů, možná říše čtyř sujů, byly dlouhé uši členy vládnoucí rodiny Inků. Šlechtici Inků byli vysocí, měli bílou pleť a zrzavé vlasy. Mnoho legend střední a jižní Ameriky zmiňuje bohy s bílou pletí, kteří přišli zpoza oceánu. Pierre Loti řekl, že dlouhé uši jsou zmizelá rasa a její minulost zůstává záhadou. V tom se opravdu nemýl a dlouhé uši zůstanou záhadou, protože čas pracuje proti nám. Mnozí z vás již jistě víte, že jsem nedávno spustil nový kanál, který celkem rychle roste. Uvidíte zde moje dobrodružství s jídlem, které je někdy maličko bizár. Mám v plánu dělat jedno video týdně, takže neváhejte a podívejte se na první z nich a klikněte na odběr a na zvoneček, aby vám neutekly další díly. A to bylo pro dnešek vše, přátelé. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak mu prosím dejte like a sdílejte ho se svými přáteli.
Napište do komentáře, co si o dlouhých uších myslíte. Jednalo se o náhodu nebo ne? Nezapomeňte se přihlásit k odběru tohoto kanálu a kliknout na ikonu zvonečku, abyste byli ihned upozorněni, jakmile vyjde nové video. A já se budu těšit, že se uvidíme v příštím díle. Do té doby se mějte moc hezky. Děkuji všem jménem.